Nejdem dolů. Tam nikdo není. Když to ještě. S prdělkou. Prdělkou. Tak se ho zeptej, chlapečka. Tak tancovat horčičkou. A dovedeš si to představit, držet pořád. Nelinko, zeptej se toho chlapečka, jestli chce tancovat. Jo. Tady Nelinko, tady je ten chlapeček, on se stydí, víš? Pojď tancovat s Nelinkou. Co? Tomí. Pojď taky tancovat s Nelinkou. Hezky tancuj. Jak tě to učila babička? Jak tě to učila? No. Jo, tak to jo, no. On se stydí, no. On každý není jako ty, víš? Kolik je malinký? 3 roky budou. Ty máš kojaky, tam měsíc. Ty budou teď v srpnu. 23. 12.